Poslední čtyři zápasy dnešního večera. Sponzorem tohoto zápasu je Chrenek a Kotrba. MMA 3x5 minut ve váze do 77 kg. Jako první šedivý roh 33 let, 77 kg. Více jak 150 zápasů v K1, MMA a kickboxu. Přemožitel Davida Velíška z IAF 4 za Alpha Gym, Pavel Pilný! Jeho soupeř, 27 let, 77 kg na váze, 6 zápasů v MMA, 3 v kickboxu za Atom Gym Plzeň! Stanislav Mašek! Před námi je zápas do 77 kg. Proti sobě půjdou Stanislav Mašek, který tady bude mít obrovskou podporu, protože je to domácí borec. A proti němu Pavel Pilný, který už se prezentoval na IF Fighter číslo 4. Tam se mu to povedlo, chtěl bych v tom pokračovat dál. Jsem říkal, při nástupu Stanislav Mašek se dlouho nerozpakuje. Chce vletět na Pavla Pilného. Co to zatím hlídá? Dobrým pohybem a také kopy. Tak aby co nejvíce sebe dostal Standu Maška. Dobře odmítnul takedown. Ale Pavel Pilný tam má stále spalné ruce. Standa Mašek tam velmi dobře zabojoval ten underhook a díky němu přetočil Pilného a dostal ho na pletivo. Dostává k noze. Mohl by to být naopak on, kdo by dostal Pilného na zem. Probíhá důležitý souboj hlav. U pletiva teď nepříjemné kolono na žebra, které tam nabil Pilný z dálky. Si teď opět může přetočit Maška, tento rychle vypozoroval a zabránil mu v tom underhooku. Opět se koukáme na dva aspiranty o pomyslný titul welterové divize. Jsou ty nepříjemné stompy, které by měly Standovi vlastně pomoci vylepšit si pozici a dostat Pavla Pilného na zem. Ale ten se brání zatím statečně, dělá přesně to, co u pletiva dělat má. Musí si dávat pozor na to, že tam Mašek měl spojené ruce, ale Pilný ukázal výbornou rovnováhu. Musí dávat Pilný pozor na ty údery, protože v tu chvíli Mašek už by mohl vzít ten single, měl to tam docela slušně chycené. Takzvaný high crotch a přes něj by mohl dostat Pilného na zem, ale to se nepovedlo. Stále tam inkasuje, ta nepříjemná kolena, tam postupem času mohou vzít dech. To určitě bude jeden z faktorů. Na straně druhé mi přijde, že Standa Mašek do toho úvodního kola dává více sil, což se v předchozím zápase ne až tak vyplatilo. A ta zkušenost Pavla Pilného tady je vidět. Nesnaží se za každou cenu se Standou přetahovat, spíše si hlídá, aby nebyl hozen. To se mu daří, že tam pracuje s tím zápěstím, přes které se právě Mašek nedokáže dostat k Pilnému. Stále jsme v té patové situaci, kdy na jedné straně je overhook, na druhé straně underhook. Pilnému to vyhovuje, ten víceméně ne, že by odpočíval, ale dává si dobrý pozor a tím tady na ty zkušenosti se všechno hlídá.
ještě tedy opravdu hozen nebyl. To jsou nepříjemné údery. Myslím, že to musí dávat Mašek pozor, kde má postavenou hlavu. Protože v minulosti už také došlo ke KO právě z této pozice. Odborníkem na to byl Travis Brown v UFC. Tohle už se rozhodčí nelíbilo, jdeme do poslední minuty prvního kola. Takže že Mašek je dobře fyzicky připravený, nepříjemný low kick. Mašek je úplně nabitý, ale trefa tam dobrou kombinaci, krásně. Teď je Pelný vyhnul tomu dalšímu úderu. Pozor na tu gilotinu, Mašek to sice dostal na zem. Jenomže Plný už tam předtím měl chycenou hlavu. Ale Plný to pustil, nechtěl si utavit ruku, protože viděl, že to nemá dobře chycené, že stejně tak jako tak Mašek vytáhne hlavu a teď to dělá dobře. Krásně se dostal Plného od pletiva, který tak nemůže použít. Klec, aby unikl, ale už není moc času, nicméně to, že Stanislav Mašek končí takto v horní pozici, tak mu jenom pomůže, teď pozor ještě na triangle. Nemůže se podceňovat zkušenost Pavla Pilného, který opravdu více jak 150 zápasů, K1 kickbox, ale i MMA a to zkrátka je velká porce. Bylo to vidět i v samotném závěru, jak jsme mohli vidět i za těch pár vteřin, tam byl schopen vytáhnout triangle, když Mašek nedával pozor a znovu. Stejný začátek jako v úvodním kole. Krásně trefená zadní. Už to vypadalo, že Mašek si hodí Pilného. Standalec skvěle pracuje, vždycky dokáže dostat Pilného tam, kam je potřeba, ale už nedál. Je to právě tou tebou zmiňovanou zkušeností Pavla Pilného, který si ty nebezpečné pozice, případné nebezpečné pozice hlídá. Často tam používá ten vězry protiva, ale teď to Mašek rozjíždí. A tohle je šance pro Pilného. Jaký pod úder, ale Mašek má opravdu ohromnou sílu, to je vidět. Teď se mu to konečně povedlo. Tohle bude krušné pro Pavla Pilného. Zatímco ten předchozí hod v první kule byl takový, že Mašek si tam málem naskočil do gilotiny. Tak teď už může pracovat a má spoustu času. Trenéři doporučují, aby se pokusil otevřít Pavla Pilného třeba nějakým chytrým loktem, ale tady takhle u klece to z jedné strany není dost dobře možné. A naopak ty lokty dává Pilný. No a také by se měl dávat Mašek pozor na triangle, protože Pilný už se tam vytahuje ty nohy. No. Taky aktivní gard Pavla Pilného. Který se určitě nebojí právě bojovat ze zad. A zatím si to dobře hlídá. Nejsem si úplně jist, jestli si Pavel Pilný pomohl tím, že se tak nějak odšťouchl od té klece. Tím dává opět více prostoru Maškovi, aby mohl pracovat a jednodušším způsobem přešel třeba do sajdu. Tak tohle vypadalo na srážku hlav, proto rozhodčí asi na chvíli přerušila zápas a zkontrolovala. Jestli je všechno v pořádku, v každém případě zůstáváme ve stejné pozici. Ale možná z této strážky tam vznikl nějaký kat. Mám pocit, že Pavel Pilný, levá očnice, trochu krvácí. Je to tak, v každém případě Mašek nadále pracuje, uvolňuje si tam obě ruce, musí si dávat pozor na ty aktivní nohy Pavla Pilného. Je tam tu ruku nechává a opravdu ho zachraňuje, ta jeho neuvěřitelná síla, jakou má. Ale opět chvála pro Pavla Pilného, který vždycky dokáže ve správný moment vecpat nohy mezi vlastně své tělo a
Standu Maška, který chce útočit. A naopak teď by... Beru zpět. Otežená hlava, Mašek má set control. Tak nevím, co dostávají Fakom Jimu za večeři, ale opravdu všichni představitelé tohoto plzeňského Jimu dnes na Fighter předvádí právě tohoto neuvěřitelnou sílu a ten drive dopředu. Měli jsme už spoustu teď na strhu právě od těchto bojovníků. Trenéři Matěj Kuzník, Vašek Holota, to jsou mistři v tomto oboru. Takže mít takové tréninkové parťáky, to už pochopitelně člověk něco okouká, ale skutečně Standa Mašek pracuje tak, jak potřebuje. Přesně pohlídá tu gilotinu, ale takhle to neutáhne přes tu ruku. No a pokud se dostaneme do třetího kola, tak to pro Pavla Pilného bohužel bude kritické, protože opravdu Mašek ho tady nejenom udolal. Nebavme se tady o bodech, ale opravdu ho fyzicky vyčerpal tím svým stylem. No a ve Standově případě je vidět, že ten fyzický fond tam je, tam i ta síla, je tam i ta fyzička. A uvidíme, jak třetí pětiminutovka zahýbe kartami. Strašně se mi líbí ta jeho připravenost. Opravdu klobou dolů. A úplně v pohodě po druhém kole stane a nic. Určitě tam ta možnost je vzhledem tomu, jak divok je Stanislav Mašek a Pavlu Pilnému se jednou podařilo jít po ten úder. Jenomže tady by to mohlo jít. Tak nakonec přes tu zkušenost se Pavel Pilný dostal do horní pozice. Krásně tam zablokoval ten trip takedown. Teď si to můžeme pověřit, jaká práce no. Bude pro Stanislava Maška. Tohle je hodně nepříjemné. Tam ještě nemá háčky, je v hodně vysokém mantu. Že se to snaží přetočit, ale nabízí Pilnému záda. Tohle není dobré. Pilný se přetočí na rytmiky choke. A zase... nakonec do Pilného mantu. A přidává tam tvrdý loket. Vyřízení do konce. Vypadá to, že Pavel je si vědom toho, že první dvě kola nešla za ním a bude chtít rozhodnout. Ale možná by to nemusel úplně uspěchat, no přeci jenom mohl by si tu situaci dobře připravit. Určitě se tam nabízí případně Jarbar. A jak jsi říkal, Pavel Pilný nemusí vůbec nikoho spěchat, má hodně času. Že uspořit tu energie, tohle je pro něj ta největší šance na ohromný comeback v tomto zápase. A že to dělá dobře, snaží se vymrštět toho přes ten most. Co by se mu mohlo povést, protože Pavel Pilný tam nemá háčky. Ovšem s každým dalším pokusem, no! S každým dalším pokusem o to vymostování se zkrátka ta šance na ten úspěšný pokus a to přetočení snižuje. A Pavel Pilný maká a snaží se. No pozor, tohle by mohla být šance přes arm triangle. Ne, Pavel se nechce zdát té dominantní pozice, byť by se to nabízelo na arm triangle si skočit do sideu. Oh! Přišly ty tvrdé údery, jak Mašek dobře pracuje tou hlavou. Pilný potřebuje zařídit, aby tam přišlo několik úderů bez odpovědi a znovu ta záda, ale teď už je to podvrhlo. Hluboko chyce. To nevypadá vůbec dobře. Pavel Pilný, neuvěřitelný comeback. Tak hlavou dolů, Pavel Pilný po druhém kole vypadal, že vůbec neví, kde má brát tu sílu. Stanislav Mašek se až teď probudil.
Pavel Pilný, Stanislav Mašek nám nabídli královskou podívanou. Ovšem v tomto dechberoucím zápase vítězí ve třetím kole po 2 minutách a 37 vteřinách na Rear Naked Choke.